Nazdar lidi, jsou tady další Bubliny, já jsem Leny a dneska se podíváme na nový vydání Chaty v jezerní kotlině, což je klasická dětská knížka od Jaroslava Foglara. Albatros tady vydává Foglarovky znovu, takým jako hezkým paperbackovým vydáním. Je to upravený jazykově, aby ty texty byly moderní a přístupnější současným čtenářům, z těch, že se z nich ale vůbec jako nevytrácí to jeho kouzlo a ty knížky jsou ilustrované. Důvod, proč je to v Bublinách, protože ty knížky ilustrují komiksáci. Jo, Hochy od Bobří řeky dělala Ester Kuchyňková, tady nám nastoupil Pavel Čech, který ilustruje jak dětské knížky, třeba Pavouka Čendu, tak kreslí spoustu komiksů, jako třeba Ačko nebo Dědečky. Zároveň já jsem jako Foglara četl, když jsem byl malej, miloval jsem Rychlý šípy a jsem zvědavý, jak tyhle ty knížky budou na mě fungovat v dospělosti a prostě chci tady občas udělat takový foglarovský okýnko. Chata v jezerní kotlině. Hele, tohleto je ten úplně nejklasičtější foglarovský příběh o správném, čistém, ultimátním klukovském kamarádství. Jo, takový, staví to takový ten ideál, ke kterému by všichni měli jako směřovat a pokud zjišťujete při čtení, že jste neměli takového kamaráda, tak vám je jasný, že váš život prostě už nemá smysl. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Hlavní hrdinou je tady Pavel Zeman, což je takový foglarovský pan Darcy, prostě pan dokonalý, který cvičí, má docela dobrý prospěch, jako pomáhá doma, má hromadu kamarádů, jenže pak mu zemře otec a musí s maminkou se přestěhují do spálených mlýnů. Nějakého malinkého městečka, kde vyrůstala, či by asi neutáhli nájem, tohle Foglar neřeší. A najednou on zjišťuje, že jako tady všichni ti kluci jsou pod jeho úroveň, že to jsou takový jako ti sýři, a že tady nikdo není jako s kým by si rozuměl a kdo by jako mu byl roven. Pak začne jako dělat výlety za město a objeví jakousi jezerní kotlinu. Krásný kousek přírody, o kterém nikdo neví, kde je voda, kde jsou skály, kde se může vyblbnout a potkává tam během nějaké z dalších výprav kluka Ludvu. Ludva je, dá se říct, jeho pravý opak. No, pravý opak. Samozřejmě je to ten slušný, hodný, dokonalý, úžasný kluk, protože ve Foglarovkách jiný hlavní hrdiny nemáme, ale nesportuje a je spíš tak jako zahloubaný do sebe, má skvělou fantazii, furt sebou tahá velkou knížku, do který si kreslí obrázky a píše příběhy o indiánech. A těhleti dva se tak jakoby zkamarádí, hod, když už jako oba ví o téhleté tajné mítince, tak spolu musí nějak vycházet a začne se mezi něma budovat ta bromance, to dokonalé chlapecké pouto, které nelze přetrhnout. A to tak jako vlastně jede až skoro do závěru, kde teda přijde jako nějaký zvrat, ale jinak tohle je ta knížka. Ten děj je fakt jako strašně plitkej a vy celou dobu jenom čtete o tom, jak se kluci chodí koupat, jak kluci si čtou ty příběhy o indiánek, jak Pavel myslí na to, jak je Ludva úžasnej, jak si Ludva myslí, že je Pavel úžasnej, jak se navzájem obohacují, jo, kdy Ludva začíná cvičit a začíná mužnět a z Pavel se stává trošku víc jakoby intouš a prostě krásný sluníčkový čtení. No a to je asi můj největší problém s touhletou knížkou, kdy jí chybí nějaká přidaná hodnota. Jo, ta ústřední myšlenka je totiž ve všech foglarovských knížkách úplně stejná. Najděte si kamaráda, s kterým budete věřit, s kterým budete pořádat výpravy za město, budete se vzájemně rozvíjet a budete prostě budovat to správné chlapecké ultimátní přátelství, které vůbec není gay. A když se jako kouknete na jiný foglarovky, tak tam je úplně to stejný a je to tam zpracovaný líp, že jo, Rychlý šípy. Tam máme rychlonožku vyhlášky, máme tam příběhy, které jsou komediální, máme tam příběhy, které jdou jakoby dotajemna, že jo, stínadla, tohleto jako mluví za všechno. Pak máme Hochy od Bobří řeky, které jsou tomu jako mnohem víc podobný, tam je taky ten východný prvek, kdy Foglar to píše jako takový návod, jak na sobě pracovat, že jo, a tam je, že jo, loví bobříky, soupeří tam trošku mezi sebou, kdo je uloví dřív, je tam v tom táboře nějaká tajemná zelená příšera, a furt se tam něco děje. Tady akorát čtete, jak vždycky jdou jako po škole do zátoky, něco tam dělají, jdou domů. Pak v druhé půlce si tam staví chatu, aby mohli spolu i bydlet přes léto a nemuseli chodit domů, protože bromance je. A chybí tady nějaký ten konflikt, chybí tady nějaký to drámo. Nebo jako ono tady je, ale je strašně blbý. Jde proti něm skupinka kluků, kteří si říkají tarantule. A to je prosím vás 9 mimandů, kteří za celou tu knížku vlastně nejsou moc nic schopni udělat. Furt se o nich jako akorát mluví, jak jim třeba rozhážou ve škole učení a jiné takové věci. To je fakt jako zlo největší. Rozházel jsem potravy učebnice!
I kdyby tam nebyli, tak ten děj se nijak jako nezmění. Jo? Oni za celou tu knížku udělají se jakoby dvě akce, obě jim jako docela rychle failnou a 9 kluků není za 3/4 roku schopný zjistit, kudy se jde do jezerní kotliny. To se na mě nezlobte, ale to jsou prostě zákonitě idioti. No, a potom teda přijde jakoby závěrečná část a tam přijde dráma, tam přijde jako velká krize. Ale problém je, že během téhleté krize se za A postavy začnou chovat docela jako out of character. Přijde tam u toho Ludvík takový zlom, který moc nepochopíte. A teď ta krize by se měla vyřešit tím ultimátním čistým přátelství, který Foglar celou tuhletu knížku do prčic buduje a nevyřeší se tím. Ta krize se vyřeší naprosto pasivně. Jo, ty hrdinové tam pak jako jenom si stojí, žijí si ty svoje životy a najednou se krize vyřeší a je konec. Takže to mě jako docela jako zklamalo, že jsem trošku to podkopává ty věci, který ten Foglar psal předtím, ale OK, no. Takže Tkátá v jezerní kotlině, já nevím, pokud jste nikdy Foglara nečetli, spíš bych vám doporučil sáhnout po něčem jiným. A dostal bych se k těm ilustracím Pavla Čecha, na který jsem byl hodně zvědavej, a který mě se přiznám taky jako zklamal. Já mám Pavla Čecha hrozně rád. A on má v téhleté knižce dva druhy ilustrací. Ty první jsou jako celostránkový nebo dvoustránkový. Jo? Je to opět taková ta typická Čechova kresba, vodovky. Jo, Pavel Čech miluje celkově jako zálesáctví, indiány, takže pro tuhle tu knižku, kde Ludva píše indiánský příběhy, by měl být jako značka ideál. A tady ty jako velký ilustrace jsou fakt krásný. Jenže potom má v té knižce takový jako menší ilustrace, který má, doplňuje sem tam nějaký ty kapitolky. Já nevím, koukněte se třeba tady na tuhle. A jak když vidím, ve mně vyvolává takový jako negativní pocity, vidím v ní kluka, jak padá z útesu a přitom to má být úplně radostná scéna, jak kluci blbnou v jezerní kotlině a skáčou do písku a do vody. A celkově všechny tady ty malé ilustrace jsou dělané takhle dvojbarevně, kdy tam převládá taková ta tmavě modrá, černá a působí na mě hrozně depresivně. I obrázek, jak si Pavel leží v trávě, najednou působí tak jako pochmurně a vůbec mě jako nesedí k duchu té knížky, jo, která má být právě sluníčková, krásná, všechno je dokonalý, máme se rádi, máme kamarády. Já vždycky, když jsem viděl tady tu pochmurnou ilustraci, tak to na mě jako působilo úplně opačně. Takže to byla Chata k jezerní kotlině, za mě teda spíš palec dolů. Dejte vědět, jak se to líbilo vám, jestli jste četli tohleto nový vydání, případně která Foglarovka je vaše nejoblíbenější. Ještě vlastně 2019 začnou vycházet Rychlejší písti na Lelská trilogie. Tu bude dělat Grus, takže na tu se hodně těším, viděl jsem nějaký ukázky a to vypadá parádně. Takže brzo bude další Foglar, toho se tady jen tak nezbavíte a... Díky, že se díváte, díky za odběr, díky moc všem patronům a komiksu zdar.